Já děkuji Martě za její příspěvek, nyní přidám slovo Tobiasovi a následně bude otevřen prostor pro vaše dotazy. Yes, hello together. When I'm speaking about the left in Germany, my understanding is that we should speak about movement and party. This should be discussed together, but nevertheless, because of the situation now, I will speak mainly to the situation of the left party in Germany. Tak dobrý den. Když tedy chceme mluvit o levici v Německu, tak můžeme tedy mluvit jak o hnutí, tak o straně levice, ale vzhledem k té současné situaci vám řeknu něco spíše o vlastně straně německé levicové dílenky. As you know, we have the election at 24th of September, the national election in Germany. Unfortunately, they are very important, not only for Germany, but for all over European Union. Jak možná víte, tak máme státní volby 21. září u nás v Německu. Tyto volby jsou bohužel velice důležité nejen pro Německo, ale pro Evropu také a pro svět. And as you speak before about such an election following, we are in this. We have had two local elections. The first one was in Schleswig-Holstein. It's in the north of Germany, and we get 3.8%. And the second one was in Nordrhein-Westphalia. It's the biggest region in Germany. We get 4.9%. Jak tady Marta předtím říkala o tom vlastně volebním maratonu, tak v nějakém takovém se teď nacházíme my v Německu. Měli jsme dvě místní volby. Jedny byly v Schleswig-Holsteinu, kde jsme získali 3,8%, a potom další v Nordrhein-Westfalen, kde jsme získali 4,9%. And unfortunately, we have not such a level like you in Poland. We have the level of 5%, and 4.9 means we have had 8,000 votes, not enough to enter the parliament in Nordrhein-Westphalia. It is a very bad situation because it would be very necessary to have a left group there inside, and nevertheless we get double voting than before. Before it was 2.3 and more than double it was now in Nordrhein-Westphalia, but not enough to enter the parliament. Bohužel naše hranice dostupu na vstup do parlamentu je 5%, takže vlastně v Nordrhein-Westfalen, kde jsme získali 4,9%, tak nám chybělo 8,000 hlasů k tomu, aby jsme se dostali do parlamentu. Získali jsme sice dvakrát tolik hlasů, nebo dokonce víc než dvakrát tolik hlasů než v minulých volbách, kdy jsme získali 2,3%, nebo nějak tak, ale pořád to nestačilo na to, aby jsme se dostali do parlamentu. And when we look to the polls now in Germany, we have the situation back before there was something like I would say temporary situation in favor of the Social Democrats. Now we have the normal situation back, and this normal situation means that 1/3 of the votes and more than 1/3 of the votes will be for the Conservatives, and 1/4 of the votes will be in favor of the Social Democrats. And there are 4 other parties, which are all between 7% and 10%. A když se teď podíváme na volební průzkumy, tak můžeme vidět, že ta situace se blíží tomu, té situaci, jaká byla před, co můžeme nazvat nějaké jakoby krize nebo pohyby proti demokratickému zřízení
teďka se ta situace se v podstatě vrací do normálu. Máme tady třetinu lidí, kteří by volili konzervativce, čtvrtinu lidí, kteří by volili sociální demokraty. A potom tam ještě jsou nějaké několik stran, tři, čtyři, které mají mezi 7 a 10%. So the polls say in the moment 35% for CDU, 27% for Social Democrats, and the Greens, the right-wing party AfD, the Liberals, and we as Die Linke are all between 7 and 10%. Takže teď máme tedy 35% pro CDU, 27% pro sociální demokraty a potom vlastně liberálové, zelení a levice a AfD mají všichni mezi 7 a 10%. There's always a big difference in the left votes between the eastern and the western part of Germany. Kde je velký rozdíl v rozložení levicových hlasů ve východním a v západním Německu? In the eastern part we are always something like 15%, in some parts 20-25%, and in the western parts we are always on the level of 5%. Vždy vlastně v tom u nás ve východním Německu tam míváme tak třeba 15-20% hlasů. Zatímco v západním Německu tam je to vždycky tak kolem 5. That is important because one part is good on this. We are always sure on the level over 5%. As we heard before, this is a big question for a left party. Toto je velice důležité, protože vlastně v některých oblastech máme vždy jistotu toho, že dostaneme víc než 5% hlasů, což, jak říkala tady Marta, je velice důležité. The negative part of this is there is still not the totally common understanding inside the left party on the western and on the eastern part inside the party. Nevýhodou tohoto je, že pořád nemáme vlastně úplnou politickou schodu mezi západní a východní částí Die Linke. So in the eastern part, as from history, there are a lot of common things with what we have heard before, with the former states in the Warsawer Pact, and in the eastern part, it's not the same situation. The left inside the western part comes from always opposition against all developments there, and the eastern part in parts come also from the former government there. To je v tom východním Německu, tam má ta levice dost, mívá dost společného s tím, co už jsme tady slyšeli předtím, vlastně s tím bývalým státním aparátem třeba té Varšavské smlouvy. Zatímco ve západním Německu tam je ta situace jiná, tam levice byla vlastně vždy v opozici, vždy proti tomu, co, že proti těm změnám, které tam ta vláda zaváděla. Zatímco na tom východě tam vlastně bývala součástí toho státu. And in general we can say that the votes in the eastern part goes down for Die Linke and in the western part it goes up. A obecně můžeme říct, že na východě vlastně hlasy nebo množství hlasů pro Die Linke klesá, zatímco na západě stoupá. What is important is that there was a phase in which the Social Democrats, as they declared Martin Schulz as their new leader, they go in the polls to 30% and more. And in this part, there was a debate inside the society, the media, and also inside our party, if there would be a possibility to have something like a red-green government. That means
Social Democrats, Greens and Die Linke together in a government. Bylo to takové období, když byl Martin Schulz zvolen předsedou křesťanských demokratů, sociálních demokratů, že se ve společnosti mluvilo o nějaké jakoby rudo-rudo-zelené koalici, že by tedy existovala koalice sociálních demokratů, Die Linke a zelených. And to say it very clear, in this question, Die Linke is split. In some which have the understanding, Die Linke should be as one central goal to come in government, also on the national level. And there is the other part who says the main goal should not be in government, the main goal should be to change something like the mood in the society. A v této otázce je tedy Die Linke rozdělena. Jedna část Die Linke si myslí, že vlastně ten dostat se do vlády je ten cíl tady, nebo že jejich cílem je dostat se do parlamentu, dostat se do vlády. Zatímco druhá strana říká, že to vlastně není tím cílem Die Linke a že se má snažit změnit nějaký ten společenský diskurs mezi lidmi. And as you hear, I'm a part of the second one. I think it's not the main goal to go in a government. Fortunately, the question is solved because the Social Democrats go their way they always go. They go down and they lost in the polls, so there is no majority for Social Democrats, Greens and Left Party. Jak tady víte, já jsem z toho druhého tábora, já nemyslím, že dostat se do vlády je naším hlavním cílem. Naštěstí tato otázka je už vyřešena, vzhledem k tomu, že sociální demokraté vlastně směřují tam, kam vždycky směřují, čili dolů, takže ztrácejí hlasy a teď už by nebyla většina pro koalici, tedy sociální demokratů, Die Linke a zelených. No, I think what is very important is what are the issues which are discussed in the moment in the campaign for the elections. Co je velice důležité, jsou teď ty vlastně otázky, o kterých se mluví ve volební kampani současné. There is a big debate, I call it the security debate, what is going on all over Europe, and it's also always the chance for the conservatives to mobilize a lot of their voters when they discuss there are a lot of threats and the mood is something like this: Merkel will solve the security threats and she's the only one which have the international reputation to have Germany still as a strong power all over the world. Jedna z těch debat, které tady probíhají, tak je to, čemu říkám, bezpečnostní debata, debata o bezpečnosti. Hrčíte prostě, to probíhá teďka po celé Evropě, mluví se o nějakých prostě hrozbách bezpečnostních. A to je vždycky příležitost pro konzervativce, aby mobilizovali nějaké své voliče, aby mluvili tedy o nějakém tom silném Německu. A tady je prezentována Angela Merkel jako ta, která dokáže tyhle ty bezpečnostní hrozby řešit, jako vlastně ta, která dokáže Německo udržet jako nějakou politicky relevantní sílu ve světě, jako jediná, která to dokáže. Unfortunately, the Social Democrats follow in this debate the conservatives, and from the left side it's not so easy to react on this issue, because to describe that when you always have in the medias this is a threat, for example, Muslims or refugees or something like this are threats. It's not so easy to explain always to the people, no, the threat is not from them. The central threat is the social cutting inside the policy. Tady bohužel tedy sociální demokraté se staví na stranu těch konzervativců a je velice těžké toto zleva nějak napadat. Protože v médiích slycháme vždycky, že jsou nějaké ty bezpečnostní hrozby, muslimové, uprchlíci.
a není vždy snadné lidem vysvětlovat, že to tady nejsou ty hrozby, že vlastně hlavní hrozby pocházejí třeba z těch škrtů v nějakých sociálních programech a z této politiky. So we try to bring the social question in the center of the debate, because it's clear that the Germany society is split. There's a clear social division between them, which have a very good economic situation, and a lot which have a situation of precarization, with small jobs, with a lot of low income, and so on. There's a central situation that the social situation is something like, I always call it, two different societies inside one. Takže my se tady snažíme nějak dávat do popředí tu sociální otázku. Naše jako německá společnost je nějak sociálně rozdělená. Máme tu velký rozdíl mezi těmi lidmi, kteří jsou na tom ekonomicky dobře, a mezi vlastně tou většinou, která je prekarizovaná, která má vlastně špatnou práci, třeba špatné příjmy. Já tomu říkám tak, že vlastně máme dvě různé společnosti uvnitř jedné. And this question also is a question what has a lot of influence of the role of Germany in the economic policy. Because of all this precarization, there is this orientation for export. And this is the situation that the German economy something like destroys the economic situation inside the European Union and dominates it. And I think it's central that there should be a change in this social situation inside Germany. Then you have another situation also inside the European Union, and it would be an end of this terrible economic domination from Germany against all the others inside the European Union. A toto má vliv i na zahraniční ekonomickou politiku Německa. Německá ekonomika je orientována na export a tím svým exportem vlastně rozvrací ekonomiku jiných států Evropské unie, dominuje ekonomice Evropské unie. A tím, že bychom se zaměřili na ty ekonomické a sociální otázky uvnitř Německa, tak by to potom ovlivnilo právě i působení Německa v ekonomické sféře Evropy. Mohlo by to vlastně zlepšit tuhle situaci a nějak končit, případně zmírnit tu nadvládu německou ekonomickou v té Evropské unii. This includes a debate as, about the European Union, which is very on an ideological level, or not on a level what is the reality of the policy of European Union. Perhaps you also have this dubious movement of Pulse of Europe, what means they go on the street and say we are in favor of Europe, but they don't discuss what it is. They don't discuss is European Union, is it the same than Europe, and what does European Union include, which policy. So, and this is a very clear on an ideological level, or not on a level what does it concrete mean in a social or military or other fields, what the European Union is doing there. And this debate is necessary to bring it on this level, on the questions and not about the ideology of European Union. Toto tedy ovlivňuje i politiku ohledně Evropské unie. Tato debata o Evropské unii je vedena vlastně na ideologické úrovni, a ne vlastně nějaké úrovni konkrétní politiky. Možná tady taky máte hnutí Puls Evropy, ve kterém vlastně lidé chodí třeba do ulic a volají, jakože my chceme, prostě my jsme pro Evropu, ale není tam jako určeno vlastně, co to je jako Evropa, je Evropa, to je Evropská unie, rovnají se tyhle dvě věci, pokud to je Evropská unie, co z Evropské unie je ta Evropa, jaká politika, jaká opatření.
A my tady chceme vlastně tuto debatu o Evropské unii posunout nějak do oblasti konkrétní politiky. Otázky konkrétní, ekonomické nebo sociální, jaké doktríny. Now I will speak a little bit about the right wing powers inside Germany. As you know, there is the AfD, and unfortunately they are meanwhile in 12 regional parliaments, and nevertheless they have a lot of internal problems. They're in the polls between 7 and 10, and unfortunately we can expect that they will be part of the next parliament. Teď tady něco řeknu o pravicové scéně v Německu. Jak víte, tak máme tam AfD, Alternative für Deutschland, což je tady nacionalistická strana, a která teď bohužel sedí ve 12 regionálních parlamentech. Má tady ta strana spoustu vnitřních problémů, ale pohybuje se pořád někdy mezi 7 a 10%. Takže tady předpokládá se, že budou v parlamentu. The interesting thing is that they changed a lot of times their main issues, nevertheless they are on a high level. So first they are against euro, and then they changed against refugees, then they changed against Muslims, and now they are on the security course, but nevertheless they are always nearby 10%, and they include open speaking neo-Nazis. Zajímavé je, že tato strana měnila často své hlavní zaměření nebo tu hlavní otázku, které se věnuje. Nejdřív byla proti euru, pak byla především tady proti uprchlíkům, pak byla hlavně proti muslimům. Teď potom se vlastně zaměřila hlavně na bezpečnost, nebo mluvila hlavně o bezpečnosti. Problém s touto stranou je tedy, že ona vlastně v sobě zahrnuje nebo jsou v ní i naprosto otevření neonacisté. Ještě potom, potom. We as left say that we have to fight that new right-wing party will be not inside the German parliament, because it would be the first time that there will be a right party right of CSU and CDU which will be in the parliament, and it's very clear that they are open xenophobic, and in some parts they work very close together, for example with Pegida in Dresden, and so it's very clear that we fight that they should not come to the parliament, but unfortunately I don't believe that it will be successful. Takže my jako levice se snažíme o to, aby se tato strana nedostala do parlamentu, protože to by vlastně poprvé, co by se do parlamentu dostala pravicová strana, která je napravo vlastně od CDU, CSU. Tato strana tedy spolupracuje, nebo je otevřeně xenofobická, spolupracuje třeba v Dražďanech s Pegidou. A my tedy doufáme, že se nedostane do parlamentu, ale moc naděje to nevidím. When we see now what will be the main issues from the Linke in the campaign, we look for the social question, and we also try to bring a criticism of the domination role of Germany inside European Union in the campaign, but to say this clear, it's not so easy, because there is something like a Europhile mood inside the society to describe that the policy of the German government inside European Union is really a problem. It's not so easy
with this question to come to the people. My se tady soustředíme hlavně na tu sociální otázku, ale také chceme nějak vnést do popředí tu roli Německa, to vlastně nadvlády Německa v Evropské unii, nebo toho, jak velkou moc Německo v Evropské unii má. Je velice těžké tuto otázku nějak lidem jako vysvětlovat, protože v německé společnosti je současně taková dost eurofilní nálada. Takže vlastně říkat, jaké negativní dopady má politika Německa pro jiné státy Evropské unie, to je složité. And we say that we as leftists have a total other understanding of foreign policy than it is in the case in the moment. That's the case in the moment. Because we clearly say that there is something, an increasing of giving more money for weapons and all this, and also to send troops directly to the Russian border. It's something what is in Germany a little bit without thinking about history. And we clear criticize these developments in the foreign policy of Germany to be something like the leading imperialist power inside Europe. Také tady poukazujeme na zahraniční politiku Německa, nebo na to, že vlastně teď Německo, jeho výdaje na zbrojení rostou a taky jsou tady jakoby snahy, nebo se mluví o tom, o posílání vojáků na ruské hranice. Tady je důležité vlastně si to spojit s nějakým tím historickým kontextem, tuto otázku. A my tady chceme upozornit na to, že není správné, že se Německo staví do role vlastně té hlavní imperialistické velmoci Evropské unie. But the main question in the election, in the decision for the people will be the social question. And what we try also is to support the main movements which are in the moment are going on inside Germany. Ta hlavní otázka ale pro lidi v těch volbách bude ta sociální. A my se tady zároveň snažíme podporovat všemožná hnutí, která teď v Německu existují. There is a little bit like a movement in the question of social cuts. But it is not strong, but nevertheless it's absolutely necessary. Also the Linke supports this. There is still something like a movement in favor of refugees, what was called the so-called Willkommenskultur. We also support this. There is the peace movement. And we also support the different mobilizations, for example, against G20 in Hamburg. And we include this in the campaign. Nevertheless, it's not so easy, because always the reaction is something like, there will be a lot of police and so on. Nevertheless, it's necessary, for example, to be in Hamburg and protest against these G20 criminal leaders. Máme tam například v Německu hnutí, sice malé, ale existuje nějaké hnutí proti škrtům v sociální oblasti. Máme tam takové hnutí pro přijímání uprchlíků, takzvaná Willkommenskultur, vítači, a nebo hnutí prostě za mír. Podporujeme také hnutí nebo ty mobilizace proti G20 v Hamburku. Není to moc jako lehké prosazovat tyhle aktéry nebo tyhle hnutí, protože ta reakce třeba právě na to G20 bývá jako no, ale bude tam jako spousta policie, bude tam muset být prostě spousta policie, ale myslím, že je nutné se vlastně stavit proti těmto tady vlastně zločinným lídrům té G20. And finally, I think that unfortunately the left party inside Germany is on this way important, because we are in the center of the how do you say, tornado, or
how do you say this? It's yeah. We are on the center of the tornado inside European Union. And I said to a friend in Greece, who in the first time supported Syriza, meanwhile he is very skeptical, me too, I said to him, yes, we see that we have a special responsibility to fight against this neoliberal policy because the German government has a special responsibility for this neoliberal policy inside the European Union. So we hope that our result in the election will be something like 10%, that's the goal. And also that we could be present in the different movements as I described before. My tady bohužel máme jako Die Linke v Německu takovou speciální pozici, důležitou z hlediska levice v Evropě nebo z hlediska vývoje v Evropě, protože jako Německo se nachází vlastně v oku toho tornáda, té evropské politiky, jak jsem říkal jednomu vlastně svému řeckému příteli, který tady podporoval Syrizu, i když jako je tomu docela skeptický, což tedy já také, tak my máme v Německu vlastně zvláštní odpovědnost. My jsme zvlášť odpovědní za to být proti neoliberalismu, proti neoliberální politice, protože Německo je vlastně tím hlavním aktérem v Evropě. So I hope we fight against this neoliberal policy and we could do a lot together against it. Thank you very much. Tak my tedy ještě v Die Linke tady doufáme, že v příštích volbách získáme 10%, tak nějak, a že budeme moct tedy bojovat proti této neoliberální politice. A děkuji za pozornost. Díky a nyní je prostor pro vaše dotazy. Tak dobře, buď to pojď sem a já ti dám mikrofon nebo hodně křič. Lech Valenca a hlavní vlastně vůdci o solidarity, kteří vlastně vedli ty protesty proti komunistické vládě a kteří vlastně vedli tu revoluci, tak jsou nyní vlastně s tohleto stranou obvinování, jakože to ve skutečnosti vlastně byli skvělenci, kteří s tou komunistickou stranou tajně spolupracovali, jak si vlastně jenom rozdělili moc. A do dneška vlastně většina těch mainstreamových stran, zejména občanská platforma, jak jsou vlastně obvinováni z toho, že vlastně jsou nějak tajně spolčení s komunistickou stranou, takže vlastně jejich vláda je jenom takovým pokračováním té komunistické vlády. A když byl přednedávno vlastně ta letecká katastrofa, který tady byl vlastně Absolutně toho obvinování. A proto jsem se chtěl zeptat,
I think you're touching on several issues here. Yes, it's true that conspiration theories are very close to some. So first of all, your information is right. So what you described as what they preach and so on is mainly right. It's mostly right. There are circles within the law and justice which are more in favor of these conspirational theories. And yes, they try to sell it, and they there is a part of the electorate which is extensible to this and follows this. Tak tedy ty jsi tady nadnesl jako mnoho témat. Nejdřív tedy si říct, že ano, ty informace máš jakoby správné, že takto tady opravdu existují v právu a spravedlnosti některé kruhy, které tyto konspirační teorie prosazují, tedy více snaží se nějak jako prodat té veřejnosti a existuje taky část toho elektorátu, která tyto teorie, která jim věří. But we have to see that what is sold as, especially the first case, because, okay, Smolensk, so the crash of the plane and the conspiracy theory around it, it's a different thing. But the first thing is, it is sold as a conspiracy theory because this is how the right wingers very often think. Like it's kind of close. It's a way of like presenting the reality as conspiracy. But we have to see that also on the left, we somehow. Okay, maybe we translate this. Tady tedy těch konspirací, především tady u té první, ta otázka toho letecké jako katastrofy, to je trošku něco jiného, ale u té konspirace s těmi s tou vládou nebo s těmi stranami, to je tak prezentováno, protože vlastně i velká část jako pravice tak to opravdu jako přemýšlí, nebo tak to věci vidí, jako nějaké konspirace. But what they sell as conspiracy can be also described as a process, and this process is some in a way we accept it in the left, like to see it as such, that the transformation from the state socialism to capitalism was the dynamics was first you have like. The big movement, Solidarność, it was a trade union, we have to remember this, right? So there is a trade union opposing the government, a huge movement, 10 millions of people in the final stages joined them. But then there comes the time when you have to decide like what kind of revolution you want. So one way is obviously to make a sort of a bloody revolution, and it was not the case. Ale vlastně i na levici tyto nějaké podobné pohyby můžeme rozpoznat. My to tedy nebereme jako konspiraci, ale z hlediska toho podobnou tu revoluci my rozpoznáváme podobné nějaké ty pohyby politické. Když vlastně byl ten státní socialismus přebudován na kapitalismus, tak tam jsme mohli vidět, že to vlastně bylo hnutí nějaké ta solidarita, musíme se dát jako mít na paměti, že se jednalo o odborové hnutí nebo o odbory, ale které tedy bylo kolem níž vzniklo obrovské hnutí několika milionů lidí, ale vždycky přijde doba nebo přijde chvíle, kdy si musíte říct, jakou revoluci tady vlastně chcete. A jedna z těch revolucí jako tady může být jako ta krvavá, klasická, ale to tady se v Polsku nestalo. So there was this time when it was discussed like what do we want, what do we need now, what do we agree on,
And there came like liberal economists selling like the way of organizing the state in terms of economy, so selling liberalism. And we had this kind of power. Then we had the communists in the government, which were not communists at all, but in terms of ideology anymore. And this big movement with no clear idea what they want instead of social state socialism. And that there was an agreement, like there were like. There was kind of an agreement on free elections, for example, between the government and this, and Solidarity. They agreed of like making this transition in a way. And you can say that the leaders of this Solidarity protest, at least some of them, were there together with the former communist party leaders or local leaders in the Communist Party. They were. They profited of this change, so they're now well off in, when we say about material position, while people who were like victims of this transition were kind of left to themselves, and they weren't taken care of, and this is what the right, these are the people the right wants to represent, right? Takže vlastně, když se tady diskutovalo o tom, nebo když se řešilo, co vlastně potom bude místo toho státního socialismu, tak ten ústav tam přišli ti liberální ekonomici a začali vlastně nabízet prodávat neoliberalismus jako způsob, nebo liberalismus jako způsob organizování společnosti. Potom tam byli ti vlastně vládní komunisté, tedy komunisté už dlouho ne ideologií a potom jste měli to hnutí, tu solidaritu, která vlastně nevěděla úplně, co vlastně chce teďka místo toho státního socialismu. A tady jako můžete říct, nebo dá se říct určitě, že se tam byly nějaké jakoby dohody, byl nějaký dialog, nějaká spolupráce mezi vedením Solidarity a komunistickou stranou, že tam byla shoda, mezi nimi dohodli se na svobodných volbách vlastně. A takže když teď se podíváte na, na lidi, kteří vedli Solidaritu, tak teď se mají vlastně materiálně dobře. Zatímco spousta těch lidí, kteří vlastně to, tímto přechodem politickým, ekonomickým, kteří... Tak prostě spousta... Že prostě byli lidi, kterým tento přechod nějak neprospěl, kteří se mají vlastně pořád špatně a tyto lidi se tady snaží oslovit ta pravice. Yes, so this is one of the problems also for the left, for the new left now, that communists are somehow associated with liberals. They are like one thing in people's minds. Like the word communists refers to the communist in power who gave the power to the opposition but still stayed in the elites. They were still kind of elites, right? So this is what people think when they hear communists, at least in Poland. And so this is one of the problems we need to face. A to je tedy problém pro tu novou levici v Polsku, protože slovo komunista je pořád je asociováno s liberály. Je to tedy asociováno s tou minulou státní mocí, která předala moc liberálům, ale vlastně pořád zůstala v těch elitách. Pořád ta vládnoucí třída vlastně pořád se na tom má dobře jako dřív. A toto je tedy něco, co... Takže to je jedna z těch výzev, které čelí nová levice, vlastně změní toto chápání. Dobrý den, jmenuji se Tašan a tady... Tašan, ano. A poslouchal jsem tady několik projevů. Poslouchal jsem tady projevy včera, poslouchal jsem je dneska. Bylo tady spousta zajímavých příspěvků. Byly tady příspěvky, poslouchal jsem o
nějakým vyloučení v zaměstnání a podobně, tak vám řeknu takový příběh. Byl jsem v pátek se svou ex-přítelkyní Romkou Olaškou na přednášce, která se jakoby trošku tomu blížila. Byla o vyloučení romských žen v porodnicích. Jo? A tam byla partička lidí, který blábolili svoje moudra o tom, jak ano, jak prostě jsou na tom romský ženy špatně. Nikdo nepochybuje o tom, že jsou. Pak jsem navštívil včera, tady jsem byl na několika přednáškách a slyším, jak se má tahle situace, jak se má tahle situace. A všichni kejvaj a říkají si, jo, jo, máme spoustu dobrých informací, ale k čemu jsou nám ty informace? My jsme tady od toho, aby jsme něco dělali, a ne, aby jsme poslouchali jenom nějaký bláznivý informace. Takže, radikálně, je to jednoduchý. Jo? Nezlobte se na mě, já nemám nějaký povídání připravený, jo? Ale řeknu jednu věc. Co je to levice? Levice, to je soucit. To je vnímání, že se někdo má blbě. A kurva, že se má někdo blbě, to neznamená, že já svrhnu nějakého, co je nade mnou, ale že já se nebudu povyšovat na někoho, kdo je pode mnou. Takže shrňme to, rekapitulujme, řekněme si jednoduchou věc, jo. Radikálně, jasně, udělejme si bordel, anebo ne. Tady si musíme udělat klídek, jo. To znamená, že místo blbých keců, kdy budeme donekonečna povídat o tom, co je špatně, co by se mělo změnit a jak se mají. Já jsem tady slyšel spoustu dobrých příspěvků. Já jsem tady slyšel třeba o té Roze Luxemburkové, co se mi strašně líbilo, jo. Budiš, ale tak si z ní veme příklad, jo. Začněme třeba takovou jednoduchou věcí, vole. Co je to revoluce? Revoluce. Dobře, revoluce je udělat si pořádek v sobě, to znamená tady se změnit. Já v sobě udělám revoluci. Já začnu vnímat druhý, já přeměním sebe. To je největší revoluce, která může být. To si myslím, děkuju za příspěvek. Omlouvám se, jestli to bylo nevhodné, jestli se to někomu nelíbilo. Naschledanou. Taky díky. A má někdo? To můžeme vyřešit potom. Má někdo nějaký další dotaz? Prosím. Já to umím taky trošku složitý, ale budou to... Budou to samé otázky. Jedna otázka, první otázka na Martu. Bych tě chtěl poprosit, jestli můžeš něco říct o současné polské východní zahraniční politice. Nejvíc mě zajímal vztah k Ukrajině a v té souvislosti asi vaše hnutí má nějaké kontakty, politické kontakty na Ukrajinu? Děkuju. A na tobě se mám dvě otázky. Ty jsi zmiňoval volbu Martina Schulze. Byl jsi k němu trošku skeptický. U nás se psalo, že prý jako posune SPD doleva. A chtěl bych se ptat teda jednak, co předpokládám, že s tím nesouhlasíš, ale mě by ale zajímalo mě, kdyby tomu tak bylo, teda někdy další budoucnosti, že by se SPD posunula doleva, co by to pro levici znamenalo? Myslím levici, stranu levice. Jaký aspekt by byl důležitější? Že taková sociální demokracie by byla partnerem pro prosazování cílů levice?
A nebo jestli by to, nebo jestli by důležitější pro tuhle stranu bylo, že by to byl pro ní partner, který by jí ubíral levicový elektorát. A druhá otázka mě hodně zaujala, jak si Tobias asi mluvil o rozdílech mezi stranou levice na východě a na západě. Jestli můžeš něco o tom říct, jak se to projevuje teoreticky, jak se to projevuje prakticky? Jestli to v budoucnosti může vést třeba i k nějakému hlubšímu rozkolu? Děkuju, hlavně překladatelce. Yeah, funny that in your media it's written that Martin Schulz takes the Social Democrats to the left. That is something like one of these stories. For me personally, it's absolutely unbelievable because I was 5 years member of the European Parliament together with him, and he is one of the architects of the coalition between conservatives and social democrats inside the European Parliament. Tady, jak jsi říkal, že tedy v Česku se říká, že Martin Schulz posune sociální demokraty v Německu doleva, tak to je teda dost jako vtipné. Já jsem byl s Martinem Schulzem 5 let v Evropském parlamentu a on je vlastně jeden z těch hlavních architektů toho spojení mezi konzervativci a sociálními demokraty. And I could tell a lot of stories because he was in the first time responsible for negotiations in foreign policy and I was responsible for my group there. And he always make a shit policy in this case. For example, I have negotiations with him about the relation between European Union and NATO. And he was totally in favor of this. And as we as group in the European Parliament clearly have been against the close cooperation. And he was the responsible person that the Social Democrats voted in favor of a terrible report which says European Union and NATO should make foreign policy and military policy closer than before. Mám tady z tohoto období hodně historek o Martinu Schulzovi. On byl v výboru pro zahraniční politiku a ta politika, kterou ten výbor jako vydával, ta byla jako dost na hovno. Bylo tam třeba, když se řešilo vztah Evropské unie k NATO, tak on byl vlastně ten, my jako ta naše strana, naše vrce vlastně byla proti tomuto návrhu a ten návrh, který on tam tady potom prosadil jako to odpovědná osoba zvolená sociálními demokraty, tak byl tedy ten, který navrhoval, nebo který mluvil o tom, že by NATO a Evropská unie měly svoji zahraniční a vojenskou politiku dělat více společně. Also in the economic field, he was responsible for the negotiations of the Bolkestein directive, thank you, and what is also very neoliberal instrument. So Martin Schulz, who knows Martin Schulz, was reading the newspapers as he speaks about social justice, and it was something like somebody is telling what he has never done before, but nevertheless it was written. I v ekonomické oblasti tady jsou také příklady. On třeba byl jeden z těch, kteří se zasadili o obnovení Bolkesteinské direktivy, která, což vlastně neoliberální nástroj, neoliberální politiky. A to bylo teď dost divné vlastně vidět, jak Martin Schulz mluví o sociální spravedlnosti, protože to vlastně mluvil o něčem, co nikdy neprosazoval, o čem se nikdy nebavil. But the interesting was that also some in the party Die Linke
got on this train and thought that he really will change something on the social field. And we have had debates inside Die Linke what will happen when he really would do this, what he is speaking about. Zajímavé je, že i někteří v Die Linke se vlastně zapojili do tohoto tábora, který tedy nějak věřil tomu, že Schulz by mohl udělat něco levicového, a měli jsme o tom debaty v Die Linke, o tom, co tedy vlastně Schulz může udělat, co se tam může stát a jak na to reagovat. And that was the time when some of speaking about there could be a common government, and that was your second question. My position is this, that social democrats could be a partner of Die Linke when they are social democrats. A to byla tady i chvíle, ve které se mluvilo o tom, že by třeba Die Linke mohla jít do společné vlády se sociálními demokraty. A co mě tady dostává k té druhé otázce, a mou odpovědí je, že Die Linke by mohla být spolupracovat se sociální demokraty, pokud budou sociální demokraté. For example, Olaf Palme was a social democrat and his understanding of foreign policy was something like a social democrat. Willy Brandt in the foreign policy was a social democrat and he really changed the policy in this field. In the inner party was terrible against against a lot inside Germany. Unfortunately, the SPD has nearby nothing more to do with social democrats. Olaf Palmer byl sociální demokrat, potom Willem Brandt, byl sociální demokrat, věnoval se tedy zahraniční politice, tam jako změnil dost věcí, bohužel teďka problém, že SPD prostě není sociálně demokratická strana. As you see, I'm not in favor of such an alliance. But there are some inside Die Linke which are in favor to have a common government. I think the question is solved because there is no majority, also including the Greens, but the Greens are orientated in the moment in the direction of the Conservatives. So nevertheless, I will discuss it on the theoretical situation. There would be a majority. Then I would say there should be negotiations and there should be a clear cut in two main fields. Myslím, že tady byli mezi námi takoví, kteří byli pro tu koalici, ale myslím, že ta otázka je teď vlastně vyřešena. Já tady jsem nebyl jedním z nich, jak můžete vidět, ale myslím, že teď ta otázka je vyřešena tím, že prostě není už většina, nebyla by většina této koalice. Můžeme se o tom ale bavit z teoretického hlediska a myslím, že jako kdyby ta většina byla, kdyby byla ta možnost té většiny, tak by byl proto, aby proběhly vyjednávání, ale musely by být jasné podmínky, jasné rozdělení ve dvou oblastech. This should be a clear cut with the so-called Agenda 2010, what means the Schröder policy, in which he makes possible that there are a lot of this jobs which brings the people in a precarization situation. And the second one is that foreign policy should have a clear cut against this militarization of European Union, NATO, war policy, and to have a clear end of have German soldiers outside in all over the world. Ty dvě jasné změny, které by to měly být, že bychom se jasně měli postavit zády k takzvané agendě 2010, vlastně Schröder
působil nebo umožnil prekarizaci velké spousty pracovních míst a čímž tady vlastně prekarizoval jako, životní situaci dost mnoha lidí. A zároveň tím druhým bodem, ve kterým bychom se měli jako odtrhnout, tak to je zahraniční politika. Že bychom měli jasně, ta koalice by měla jasně být proti militarizaci Evropy. And NATO and NATO. So I think it's in the moment it's only a theoretical question. Takže momentálně je to jenom teoretická otázka. Okay, so Polish-Ukrainian relations, and it's one of the most complicated topics you can think of. It's really vast. I try to be, you know, quick with this. There are many different issues here. First of all, we have to realize that the Polish-Ukrainian relations are super complicated because of historical reasons. So these two countries have been very close to each other for centuries, and it's part of this, like, if you can say so, the Polish colonialist history, right? So Ukraine was for many, many years, many centuries, part of the Polish crown, and then it like follows until today. Tak Polsko, ukrajinské vztahy jsou jedna vlastně z nejsložitějších, jedno z nejsložitějších témat, které vlastně můžeme tady jako načít. Je to tady téma velice obsáhlé, já tady zkusím o tom trošku říct jenom. Polsko a Ukrajina mají velice komplikovanou, velice dlouhou historii, už z hlediska prostě toho historického vývoje. Vlastně několik století byla Ukrajina v podstatě součástí polské koruny, součástí polského království, v tomto takovém jako polském koloniálním projektu takzvaném. So until now we're having kind of, you know, we're living through repercussions of this. So one thing is for now okay, that the I don't even know where to start. I'm trying to put it somehow, you know, not to start talking for 2 hours now. Let's start with this. I believe that as much as, for example, the relations between Poland and Germany and Poland and the West, or Eastern Europe and the West, are kind of a colonial situation, we have a reverse, or not a reverse, but a like mirror situation between Poland and Ukraine, and it has all the consequences, but from the other side. So we need to, like, as the left, we need to somehow undermine this heritage of colonialism. A tedy následky tohoto žijeme dodnes. Tohleto téma je obrovské a já nevím úplně, kde začít, abych nemluvila 2 hodiny, ale můžu tady vlastně začít tím, že my ten vztah, který máme s Ukrajinou, trošku odráží vztah třeba východní Evropy se Západem. Je to takový jako tak trochu koloniální vztah, ale tentokrát ale vlastně z druhé strany. A my jako polská levice bychom se měli snažit nějak jako podkopat ten koloniální narrativ, který tady ve vztahu s Ukrajinou je. And it refers to many things. It refers, for example, to the historical and cultural war we are having. Like there is this difficult history of like
interventions, Polish interventions, kind of in Ukrainian issues, which provoked reactions, like very strong reactions from the side of the Ukrainian nationalist, so to say, patriots. And this again causes reactions on the Polish side. So we have like a very strong clash of nationalisms between Poland and Ukraine and the current government. Okay, the previous governments were trying to soften this. The current government is not. It's reviving these issues again. They're like cutting funding for things. They're sending, I don't know, alarming notes to the Ukrainian government because they, I don't know, they didn't do something on some cemetery or monument or something. So this thing is getting worse now for the moment, and it needs to be stopped. Toto je součástí tedy vlastně takových tak trochu jako kulturních a historických prostě válek, které teď probíhají v Polsku. Když se řeší právě historie, máme tam takovou historii jakýchsi polských intervencí, dejme tomu na Ukrajině, do ukrajinských záležitostí v ukrajinské politice, což vyvolává reakce, nebo na což reagují ukrajinští nacionalisté. A ta jejich reakce zase potom znova vyvolá reakci u polských nacionalistů. A předchozí vlády se toto snažili nějak jako umírňovat nebo ignorovat. Ta současná vláda vlastně tento konflikt mezi těmito dvoumi nacionalismy vyostřuje nějak. Vlastně posílá nějaké nepřátelské zprávy ukrajinské vládě, když zapomněli někde, neudělali někde něco u nějakého monumentu, u nějakého památníku. A my jako levice musíme tady proti tomuhle jít. And there is this economic aspect of exploitation, of economic exploitation and economic correlation of the two organisms economically. It's ongoing even now. So the difference in living standards and in wages and social security now between Poland and Ukraine is as big as it is between, say, Central Eastern Europe and the West. So we have all the mechanisms which work between such two organisms, which are again like very close to each other. So there is a huge migration of Ukrainian workers to Poland, and at the same time we have kind of a we it says like Ukrainian government invites liberal experts from the region, it's not only but from Poland, but also from Poland, to make the changes they made 25 years ago or more in the Central European countries. So we send our worst liberals there who advise the Ukrainian government on privatization, cuts, infrastructure, and so on and so on. All this with an ongoing war in Ukraine. Máme tady tu ekonomickou otázku, důležitou velice. Máme to ekonomické vykořisťování Ukrajiny, nějaké to propojení těch ekonomik těchto dvou zemí, těchto dvou jakoby organismů. Ty rozdíly třeba v sociální situaci, v různých sociálních programech a tak mezi Polskem a Ukrajinou jsou v podstatě srovnatelné třeba s rozdíly mezi Západem, západní Evropou a střední Evropou. Máme tady to samozřejmě i taky velký příchod velkého množství imigrantů z Ukrajiny. A taky zároveň vlastně vlády třeba nejenom Polska, ale jsou tam i Poláci, kteří posílají na Ukrajinu nějaké liberální ekonomické experty, aby tam pomáhali dělat nebo aby tam radili v zavádění těch reform nebo těch opatření, která byly tady zavedeny před 25 lety. Takže my tam vlastně posíláme ty naše nejhorší liberály, aby tam takhle nějak pokračovali ten ekonomický vztah. And we also have Polish companies which profit from it, like first the advisors advise the Ukrainian government to sell
in their industry and so on, and then we have Polish investors who buy what they sell, right? So we have like, it's like a one-to-one situation in many ways. Then we have the growing Ukrainian minority in Poland, which is treated like every economic migration is usually treated in the country where they come, right? So it's a super, super complex kind of a situation. It's not going to be easy to navigate. Máme tady samozřejmě polské firmy, polské investory, kteří profitují tady z toho, co ti liberální poradci ukrajinské vládě radí. Ale tady firmy, které vlastně můžou vyrábět na Ukrajině levně, potom nebo investoři, kteří vlastně potom tyto věci kupují, takže Polsko z toho vztahu vychází ekonomicky jako dobře. Potom tady máme tu rostoucí ukrajinskou menšinu v Polsku, které se tedy ten stát chová stejně jako se státy klasicky chovají k ekonomickým migrantům. So as difficult as this, we have to address this thing like it should be addressed from the part of the left. So we have to build like the relations between two countries, two societies, and to overcome this imbalance and this heritage of colonialism. So to for example, you know, to not to block migration, but to make this migration pointless from the point of view of economics, to try to influence, you know, influence or convince, say, government in Ukraine to make changes in the opposite direction from what they're doing. But these are things you can do when you're in government and not if when you're in a party outside the parliament, right? Protože ta situace je velice složitá, my jako levice se k ní nějak musíme postavit a musíme tedy se snažit budovat nějaké vztahy mezi těmito zeměmi, které nejsou založeny na tom koloniálním nějakém vztahu. Třeba snažit se neblokovat migraci, ale udělat ji vlastně zbytečnou z ekonomického hlediska. Toto jsou tedy, nebo nějak radit jiné věci té vládě třeba. Ale toto jsou věci, které můžeme dělat pouze pokud jsme ve vládě a ne jako vlastně nevládní nebo neparlamentní hnutí. For now we can just build, you know, worker solidarity. That's basically what we are trying to do. Takže prozatím můžeme tedy budovat solidaritu pracujících a to je to, co my se snažíme. Když bude hodně rychle a hodně jednoduché. Já bych se chtěl zeptat, co je ideovým základem levice, jak teda v Německu, tak v Polsku, jestli to je marxismus, leninismus, a pokud ne, tak co to nahrazuje, a nebo jaká část toho marxismu, leninismu je tím ideovým základem, jo? A jestli jsou součástí nějakého, jestli mají nějaký internacionalismus taky, to znamená, jestli nějak spolupracují, no, čili nebo jestli se hrají každým na svým písečku a jenom prostě kormidlujou nebo tak nějak rozrušujou tu společnost. The left party is a pluralist left party. We have all different left wings inside, and Marxism-Leninism is not part of the ideology of the left party. We have some inside the party for them. It's their understanding, but the understanding of the left party as a whole is as a pluralistic left. We have all different groups inside,
and to answer the question I've forgotten before, if there will be a problem between the eastern and the western part. There have been a lot of problems, but meanwhile we have 1/3 new members in the party of the nearby 70,000. So these problems are still there, but they are not dominate the party as in the beginning. Naše strana od Die Linke je pluralistická strana, takže máme tam různé levicové ideologie. Oficiální nebo marxismus-leninismus není v oficiálních stanovech nebo ve stanovech Die Linke, ale uvnitř té strany existují nějací lidé, kteří tuto ideologii vlastně věří. Ale my jsme pluralistická strana. A ještě abych zapověděl otázku tady, na kterou jsem zapomněl, o rozdílech mezi tím Západem a Východem Die Linke, tak my jsme vlastně teď jako v nedávné době vlastně získali třetinu nových jako členů, 70 tisíc členů vlastně máme, a takže jako tyhle si problémy teď nejsou, jako existují tam, ale nejsou nějak výrazné v současnosti. A ten internacionalismus? As leftist, you have to be an internationalist. Otherwise, you are not a leftist. But yeah, I know what is the goal of your question. We have inside all different wings, which are have the relations to all different. There are all left families inside Die Linke. So I could speak about. Tak jako k tomu internacionalismu jako levičáci samozřejmě musí být internacionalisté, ale z hlediska organizací my, naše strana v sobě má mnoho různých levicových proudů a tyto různé proudy jsou zároveň součástí různých levicových mezinárodních organizací. O čem bych samozřejmě mohl mluvit strašně dlouho. No, Razem is not a Marxist-Leninist party. It's and again, okay, we are much smaller than Die Linke, but yes, we have many different streamings even in this organization we are having. We have like 3,000 members more or less. But there is another thing should be said, I think, is that the ideological formation of people in Poland is not very deep. So, like people who come to Razem, they come to like make the world better, and they don't come because they have studied any theories really. So we do some, you know, we try to educate ourselves internally, but it's a different thing, right? It's more like where your heart is than that what you really studied. Tak Razem tedy není marxistická organizace. Máme v sobě taky mnoho různých levicových proudů. A ta je důležitá věc vlastně kterou k tomu se dá říct, je, že ta jako ideologické nějaké vzdělání polské společnosti není příliš hluboké, není příliš velké, takže lidé přichází do Razemu spíš jako s důvodem, že prostě chtějí udělat lepší svět, než z toho, že by vlastně četli nějakou sociální teorii nebo nějakou, jako, že by se vyznali v nějaký prostě třeba ideologii úplně. My se snažíme se nějak interně vzdělávat, ale vlastně jde o to, kde vlastně je to srdce toho člověka spíš než jako nějaká ideologie v současné době. Takže já vám děkuji, teď ještě dám poslední slovo řečníkům a posléze proběhne
představení naší nové publikace, které bude velmi rychlé, tak na něj zůstaňte. Tu publikaci si pak můžete zakoupit tam u našeho stánku, stejně jako naše další knihy. So I hope that we have common fights against neoliberalism, militarism and all this shit. And that we see us each other in the different fields we have to make these fights. For example, G20, I think perhaps you will come to Hamburg. When you not will come, I will invite you to come. because I think this is an international event where the big leaders have a meeting and where we as movement and left party and left groups could show that their understanding is not our understanding of the future world and with your world, with what you said before. I hope that we have an international together and international fight for a better world. Tak já tady předpokládám, že my tady máme nějaké společné boje, že jsme společně v boji proti neoliberalismu, proti militarismu a všem těmhle s těmi podobným sračkám. A vním z těch příklad z těch bojů je třeba boj proti G20, která teď se bude v Hamburku v červenci. Takže doufám, že tam budete. Pokud tedy tam neplánujete, tak bych vás tam rád pozval, protože je důležité dát najevo, že jejich vize světa není naše vize světa. And I really hope we also have our common fights, you know, regionally. Like, we have to stick together, you know, between the countries of the region. We have our common problems, common goals to reach, and I really much hope of a lot of cooperation between, say, Poland and Czech Republic. Tak já taky doufám, že máme nějaké společné právě boje tady regionálně, protože my se musíme držet spolu, my tady ze městou podobnou situací tady v tomto regionu, a tak doufám, že tady můžeme budovat nějakou spolupráci třeba mezi Polskem a Českou republikou. Já bych ještě teda nakonec dnu antikapitalismu chtěla představit naši poslední knížku, kterou jsme vydali v nakladatelství Solidarita. Je to rebelův průvodce Eleanor Marx, což byla zásadní revolucionářka, která spolupracovala s Karlem Marxem a Engelsem. A můžete si ji koupit tady u nás na stánku za zvýhodněnou cenu. A jenom ve zkratce, je to vlastně první knížka, která o tady téhle osobě vznikla v České republice, takže si ji přečtěte, je to zajímavý člověk. Tak díky a nashledanou.